Po odpočinku pokračuje naše cesta k blízkému Husovu sboru. Jedná se o modlitebnu postavenou v letech 1929 až 1930 do návrhu architekta Karla Truxy. Základní kámen byl přivezen až z Kozího hrádku, z míst, kde pobýval a kázal mistr Jan Hus. K modlitebně patří i obytná část a průčelí s obchody. Charakteristickým znakem této budovy je věž s prosklenou krychlovou lucernou a symbolem Československé husitské církve kalichem. V současné době se zde nachází nízkoprahové centrum MANA, které v budově pořádá divadelní představení. Odpovědi na následující otázky najdete přímo na budově Husova sboru. Jaká tři hesla mistra Jana Husa zdobí budovu? Na budově se nachází pamětní deska. Když ji najdete, dozvíte se jméno mladého kněze, který byl umučen v Osvětimi 16. října 1943.